Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u nového videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu si zahrajeme za masožravého žraloka. Takže přátelé, jak se takovým zmiňovaným žralokem staneme, tak prvně musíme zmáčknout Ctrl N a poté zde zvolíme Maniater, což je název tady toho modu, a pak si tady vlastně můžete vybrat, jakým tím žralokem se chcete stát. Máme tady na výběr třeba krokodýla, nějakého velkého bílého žraloka, pak je tady Megalodon, nějaký další tři druhy žraloků, pak je tady kladivoun, opět teda tři druhy kladivouna, v poslední řadě tady delfín anebo velryba. Tak jelikož název dnešního videa se jmenuje, že hraju jako masožravý žralok, tak se teda zvolíme žralokem, takže dáme tady tu šestku a měli bychom se tím pádem stát jako žralok a je to tak, no výborně. Takže přátelé, jsme takovýhle krásný žralok a my asi teda první co, ok, já dole vidím, že nám teda klesá nám kyslík, takže my bychom se co nejdřív měli pokusit dostat do vody a jo, povedlo se nám to výborně. Takže jsme teda ve vodě, jsme v našem přirozeném prostředí, žraloku, jdi prosím tě trošku do hlubin a jasný, takže přátelé, takhle my vypadáme, jsme takovýhle zvláštní žralok, jo, já myslím, vypadáme docela dobře, takový typický žralok GTAčku, no a moje otázka zní, co takový žralok vlastně dělá, kromě toho, že si teda hledá potravu, úplně nevím, podle mě, že si žralok jen tak v pohodě takhle pluje, oceánem je to jedno, jinak nacházíme se tady u mola, tím pádem tady jsou kolem nás lidi, který teda za chvíli zkusím nějaký lidi ulovit, ale prvně teda přemýšlím, čím se vlastně žralok živí. Některý žraloci se živí planktonem a jiný prostě rybama, tak já možná zkusím najít nějakou rybku a zkusím ji ulovit, protože vlastně potrava je docela důležitá pro nás, takže takhle nějak asi zrychlíme. Mimochodem můžeme vyskočit i z vody a jo, můžeme, dobrý. A já vidím nějaký ptáky, takže my možná budeme moct ulovit i ptáky, hej, že bych to možná vyzkoušel rovnou. Já teda úplně nevím, jaký žraloka neznám, který by lovil ptáky. A kde jsou ty ptáci? Já jsem tady nikde viděl. Počkej, my jsou za náma možná. Jo, tady jsou nad náma, aha, tak moment, tak to možná nebude tak jednoduchý, jak jsem myslel. Každopádně přátelé, hele, pojďme teda zkusit asi nějakou lehčí kořist a to bude teda nějaká rybka. Máme tady nějaký, koukám tady, útesy, nějaký korály, řasy, dobrý, ale mě zajímá nějaký ryby, neříkejte mi, že v tomhletom oceánu se nenachází žádná ryba. A počkej, moment, tady něco vidím, co to je, to je nějaká loď, moment, tak lidi zkusíme, OK, zkusíme zaútočit na loď a teď nám teda tady někam spadli lidi, já zkusím sežrat lidi, OK, a my jsme jich chytli, nekecej, máme tady nějakýho tady borce, momentík, a co teda teď s ním můžu dělat, já ho asi můžu sežrat. O, oh, tak to je hodně dobrý, ty krásu, takže teď jsme sežrali vlastně tady paní, nějakou paní výletnici, dobrá. No a ještě tady jsem někde viděl jednu paní, a tady jsou, hele, tady jsou. Takže paní Nazar, a jo, tebe si dám, slečno, díky moc, mňam, výborně. Takže přátelé, v tomto módu můžete žrát i lidi, tak to se dalo čekat. A ryby, já vidím ryby, můžu sežrat tady lidi? OK, nějaký ryby jsem vzal, ne, počkej, ta paní, aha, počkej, já jsem vzal tu mrtvolu té paní, to jsem nechtěl. Počkej, kámo, pust tu paní, ta paní už je mrtvá, ta nás nezajímá, je, pustil si. A pak je tady ještě jedna možnost, že my můžeme vlastně, OK, my můžeme takhle odpálit tu loď. Wow, tak to je hodně dobrý. Takže my můžeme vlastně taky to ploutví, prostě si hrát na nějaký tenis, anebo prostě lidi budeme teda lidožravý žralok a budeme teda lovit jenom lidi. No i to je možný. Hele, tady ta ploutve, tak pojďme na nějaký lidi, tady u pláže budou. Mamo, nazdar pane, pán to nečekal. Takže my ale pána, myslím si, že můžeme buď jako pustit, anebo ho můžeme takhle odpálit. Nazdar kámo, počkej, ten se proletí dobře. A bum, spadnul. Dobrý, já si myslím, že teda ostatní lidi jsem to docela vyděsil. Tak ale já možná zkusím, OK, zkusíme nějaký paní. Hej tebe, já ho zkusím odpálit. Čau kámo, měj se, nazdar. Hodně dobrý mod, jinak přátelé, tady ten mod a pozor, už mám teda 3 hvězdy hledanosti, dobrý. Jinak tady ten mod je za peníze, lidi, stojí $5, takže po skladnutí dnešního videa já se vám pokusím ukázat co nejlíp, jak tady ten mod funguje a můžete teda zvážit, jestli vám to za ty prachy stojí, jestli teda má cenu platit nějakých $5, což je přepočtu nějakých, já nevím, 4 eura, anebo 100 korun, kdybyste chtěli náhodou zainvestovat do tady toho modu, ale já nevím, mně to zatím přijde, jestli to vyplatí, je to sranda, zabaví vás to na hrozně moc dlouho, ale teda moc možností tady nemáte, máte tady vlastně možnosti, že můžete vlastně žrát ty lidi, nebo nějakým způsobem odpalovat, což jsme si ukázali, jo, prostě takhle je brát. Já si myslím, že ty lidi i můžu nějakým způsobem pustit. A přátelé, po mně teď jde helikoptéra, někde nade mnou je helikoptéra, já ji nevidím, tak já možná zkusím jít do hloubky a pojďme se schválně zkusit vyskočit a pojďme se zkusit na tu helikoptéru podívat. A tak tady máme helikoptéru nad náma, policajti myslím si, že po mně úplně jako nemají šanci, jo. Ty mě asi nedostanou, protože já jsem jako žralok, jsem nebezpečný žralok.
Zkusíme ji dostat? Nepůjde mi to, lidi, jako zaměřil jsem jí, je jako červeně zaměřená, ale mě to asi nepůjde na ní vyskočit, protože ona je hrozně vysoko. A co to tady máme? Pozor, pán na skútru, pojďme ho dostat, lidi, pojďme ho dostat. Pane, nazdár, o, jak to bouchlo, páni. Hodně dobrý, krásně jsme vyskočili, a kde pak je pán? Tady někde by měl spadnout, a tady jsou, hele, mám, hopla, jak jsme ho sebrali, páni, dobrý. A já si myslím, že oni, když my je zakousneme, tak my si myslím, že my je můžeme i pustit, jako teoreticky, zkusme to, pojďme to zkusit. Já tady pána zakousnu paní a my vlastně můžeme si takhle vlastně odvést někam do hlouby oceánu, tam si v klidu sežrat, anebo ji vlastně kvéčkem, jo, kvéčkem ji takhle můžeme pustit, jasný, a ona si může teda plavat dál a jí se teda jako moc plavat pryč nechce, no tak já si tě odpálím, nazdár, měj se, čau, těšilo mě. Jo, ale počkej, já bych chtěl strašně dostat tu helikoptéru, počkej, teď je nízko, lidi, teď je nízko, pojďme to zkusit. Teď budou naše šance, tak já zacouvám, zacouváme dolů, tak, a pojďme zkusit vyskočit, půjde nám to, a pojď, pojď, máme, je, skoro, tyjo, skoro jsme ji dostali, tak to byl kousek, kde pa je. Hej, tak ale já si myslím, lidi, že ne, helikoptera nám asi úplně nepůjde dostat. Takže ale lidi, já možná se zkusím dostat trošku víc na, tady na pobřeží. Tamhle vidím nějaký policejní hlídky, ale ono už se tady nikdo nekoupe v moři, protože zjistil, že se tady pohybuje nebezpečný žralok. Na pevninu se úplně jako dostat nechci, to bych asi zemřel. Takže proto se nikdo nechce koupat, což není dobrý. Já bych se, OK, kam se to odpálil? Jo, tamhle, dobrý, já bych se možná zkusil dostat asi někam jinam, protože tady nějakou potravu úplně nedostanu, kromě pár lidí na loďkách nebo na skútrech, protože koukejte, ale pozor, tady paní, tady slečny, neodhodli situaci, tak tady si jednu paní dám a tamhle je druhá, myslím, že tady paní mi už neuteče a pojď, dej si jí, to je ono, mamí, paráda. Jinak ale jsme teda opět na pláži, což není dobrý, já bych se hrozně chtěl dostat zpátky, moment, já nějak zahynu, já uhynu, dělej, oxygen mi jde dolů, kickslík mi jde dolů, dělej. Kámo, pojď do vody. Jo, jsme ve vodě, výborně, zvládli jsme to. Jo, na to si musíte dát pozor, že vlastně na souši potom zemřete, což jako samozřejmě vy nechcete. Vy si chcete zahrát co nejdýle jako žralok. Jinak můžeme se stát spoustu jinýma druhama žraloka, jako například nejenom žralokem, ale jak jsem říkal, můžeme se stát i tady třeba nějakou kosatkou. Tak pojďme zkusit třeba kosatku. To mě zajímá, jak vypadá kosatka. Jo, kosatka je dobrá. Jako ona vypadá roztomile, jo. Ta plouta vypadá dobře, ale oni jsou hrozně nebezpeční v realitě. Vás dokážou jako sežrat, takže bacha na ně, jsou takový zrádný potvory, ale vypadají dobře, jo, to vypadá roztomile. Mám ho, nazdár, pán policajt to úplně nečekal, a jdeme zpátky, přátelé, jdeme zpátky do vody, a pojďme zkusit dostat tady tu loď, já si dám tady lodičku, ale pojďme, tady policejní loď, ale pojďme teda sundat z té lodi, aby nám spadli do vody, a pojďme je sežrat, tak, a hopla, já toho poldu nesežral, jo, hej, tak moment, jeden polda mi teda unikl, nevadí, tak já se zkusím dostat nějak teď. O, mám ho, no jo, mám ho. Tak a jdeme si ho dát, 3, 2, 1, svačinka právě teď. No jo, máme tady pana policajta, výborně, a oni po mně střílej. No nemyslíte vážně, že po mně střílíte, nebo po kosatce střílíte, jo. No tak to zdar, a já si vás hned sežeru. A mňamina, takovýhle salto jsme udělali, paráda, no výborně. Tak já si dám tady ještě frajery. Tak ne, tohle jsem nechtěl, já jsem chtěl toho nahoře. Takže, ale počkej, já musím zaměřit, on se utopil, oni se utopili, no tak to jsou hlupáci, oni neumějí plavat, takže poldové neumějí plavat, mi chcete říct, tak to je hodně dobrý, takže oni jsou vlastně pobřežní stráž, ale plavat jako jim úplně nejde. Pojďme zkusit tady nějakou lodičku, nazdárek, tak a tady v této nikdo nebyl, jo, mi chcete říct, aha, dobrá, ale tady jsou, jamina, tak spadněte mi do vody a já jdu po vás, hoši, já jdu po vás. Tak na vás si schramsnu, no jo. Jako přátelé, měním stanovisko, ten mod je zajímavý, to ano, ale teda moc věcí tady dělat nemůžete. Můžete teda tady žrát lidi, jasný, to je pohoda, je ryby, ale prostě to je všechno. Tak je otázka, jestli vám to teda stojí za těch 5 dolarů. Kdybych vám to nechtěl ukázat, tak to asi jako reálně nezaplatím, protože vlastně můžete plavat v oceánu, žrát lidi a to je všechno. A to jako úplně nevím, jestli za 5 dolarů se úplně vyplatí. Každopádně přátelé, já se pokusím zabít ještě někoho na pláži a já si myslím, že to bude všechno pro dnešní videjko, pojďme tady pána dostat. Nazdar chlape, čau vé. Jo, jinak vlastně zemřete, jakmile budete dlouho vlastně bez vody a vlastně ten kyslík dole spadne až na minimum a to je vlastně vaše konečná, protože ryby by měly být samozřejmě ve vodě. Jo, kosatka asi zemře. Bohužel přátelé, díky moc za sledování dnešního videjka, takový kratší videjko na ukázání a těším se u dalších videí. Zatím, zdarec!